Dobrý podvečer. Dnes po ránu bylo velmi chladno. Nejnižší minimální teplotu zaznamenali na Kvildě 30,7 stupně Celsia. Pod bodem mrazu k dalším chladným místům patřila například i v Praha. V Libuši byl překonán dokonce o 5 stupňů Celsia stávající rekord, který tam měli. Teploty se pohybovaly okolo minus 18 stupňů. Díváte se na snímky z Družice, je vidět, že na jihu a východě České republiky máme v těchto chvílích ještě jasno nebo skoro jasno. To, co tady vidíte žlutou barvou, to je zasněžený zemský povrch. Od severozápadu ale přichází oblačnost. Na radaru budou už vidět i první srážky, které se právě na severozápadě objevily. V Pardubicích zůstává velmi chladno, nebo zůstalo velmi chladno i v polední hodinách. Teploty se tam pohybovaly okolo minus 15 stupňů Celsia. Když se budeme tedy společně dívat na odrazy z meteorologických radarů, uvidíme slabé sněžení, které se vyskytuje už teď v severních Čechách. Ty srážky budou postupovat přes Českou republiku dále směrem k jihovýchodu. Jedná se o frontální systém, který se přes nás bude přesouvat. Hřeben vysokého tlaku vzduchu, který jsme tu měli ještě v průběhu noci na dnešek a byl příčinou toho celonočního vyjasnění a to pak přineslo ty velmi nízké teploty. Teď už ale střídá frontální systém právě od severozápadu a po něm bude následovat příliv vlhkého vzduchu severozápadního směru, což znamená, že bude vlhký a že se v něm bude vyskytovat jak velká oblačnost, tak i sněžení. Nejintenzivnější srážky v průběhu noci na zítřek, další frontální systém pak zpátku na sobotu a už se bude jednat spíše o počasí s proměnlivou oblačností, ne tak extrémně nízkými teplotami, ale se sněhem. Na horách může napadnout až 10-15 cm nového sněhu. Kde konkrétně by mělo sněžit a kde by se srážky měly vyskytovat, už ukazuje detailní numerický model. Až přijde fronta, zůstane za ní hodně proměnlivá oblačnost se sněhovými přeháňkami a ty se mohou objevit prakticky kdekoliv v České republice. Pokud jde o teploty, zítra po ránu minus 8, minus 12, při vyjasnění především na východě mohou být zpočátku ještě okolo minus 15 stupňů Celsia, ale bude přibývat oblačnosti od severozápadu postupně až na zatoženo se sněhem. Bude zesilovat vítr, na hřebenech hor to může být i okolo 30 metrů za sekundu a tak se budou tvořit sněhové jazyky, také závěje. Zítra velmi podobně, oblačno zataženo se sněžením se sněhovými přeháňkami a stále riziko tvorby sněhových jazyků a závějí, teploty minus 4 stupně Celsia až 0, ty nejvyšší odpolední. Na horách 1000 metrech teploty okolo minus 5 stupňů. Biometeorologická předpověď, třetí tedy nejvyšší stupeň zátěže, tedy ještě jednou ta výstraha na sněhové jazyky, závěje a také silný vítr, už jsem naznačila, že na hřebenech hor to může být i okolo 100 km v hodině. Tady hodně proměnlivá oblačnost, která nás čeká v pátek, převládající oblačnost zataženo se sněžením nebo sněhovými přeháňkami, teploty po ránu minus 4, minus 8, přes den minus 5 až minus 1 stupeň Celsia. Velmi podobně i v sobotu, výraznějšího ubývání oblačnosti se dočkáme pravděpodobně v neděli a na počátku příštího týdne, ale všimněte si, ranních minimálních teplot při vyjasnění opět spadnou i na hodnoty okolo minus 20 stupňů. Tolik počasí, dobrý večer.